Tak hodnotit utkání bude nejlepší hráč hostujícího týmu Jonáš Krejsa. Jonáši, jak ty jsi viděl ten dnešní zápas? Byl to skvělý zápas. Myslím, že tohle týmy předvedli maximum. Naše hra byla dobrá na balenu, chybala nám trošku konce hra. Tady trochu za mnou, měl jsem tam hodně šancí, nic jsem nedal. Uchvíjal jsem nedal, byla tam hodně Super. Něco, co musíte v úterý zlepšit? Musíme se držet toho furt, čemu věříme, tu naší hru. Zdobí nás hra na balonu, útočný florbal, takže tomu jenom dál věřit. A... Super, díky. Tak hodnotit zápas bude trenér hostujícího týmu Luděk Beneš. Trenére, jak byste viděl ten dnešní zápas? Dnešní zápas viděl pozitivně. Samozřejmě byly tam silnější, slabší momenty z obou stran, z obou týmů. Ve finále byly tam Pardubice, série 3-1, jedeme na meč do Prahy. Je něco, co budete vašim hráčům na to úterní utkání klást na srdce? Něco? Určitě musíme co nejdřív se dostat domů, zregenerovat dobře a nějaké věci určitě pořešíme, tak aby jsme se na to utkání perfektně 100% připravili a zkusili to zakončit na druhé tyči. Super, díky. Tak Pavle, dneska konečně vítězný zápas, tak jak ho hodnotíš? Tak samozřejmě kladně. Vrátili jsme se zpátky do série. Ten zápas byl hodně podobný tomu včerejšímu. Ten včerejší jsme mohli připravit naše vítězství, mohlo to být 2-2. A dneska jsme zahrali ještě trošičku jinak a troufám si tvrdit, že už jsme našli recept na Tatran, jak ho přehrávat v těch klíčových momentech. Něco, co budeš klást hráčům na srdce do toho úterý? Tak na srdce jim budu klást asi hodně věcí zase do kabiny. Ať už to jsou nějaké taktické věci nebo nějaké herní, jako takové přístup k tomu zápasu. Pokud bude hlavně o naší regeneraci, dát se co nejvíc vkupy a přijde zase o kousíček lepší výkon ty poslední 2-3 zápasy, máme takovou vzrůstající tendenci, takže věřím, že ten další zápas zase bude o okrapaný lepší. Super, díky. Tak hodnotit zápas bude zase Vítkovické nejlepší hráč domácích Adam Zubek. Adame, jak ty jsi viděl ten dnešní zápas? Tak ten dnešní zápas byl hodně podobný tomu včerejšímu. Taky to bylo o jednom gólu v prodloužení. Dneska jsme byli šťastnější my. Myslím si, že kdyby to bylo 2-2, tak by se nikdo nemohl divit, protože i včera jsme si to možná i zasloužili. Měli jsme tam víc golových příležitostí, ale to playoff a hrajeme do Prahy. Super, díky.